Jednou mi můj spolužák řekl, že mu není dáno věřit v Boha. Chtěl tím říct, že v jeho životě nebo genetické výbavě, nebo jak to říct, chybí něco, co by mohlo způsobit, že vlastně by mohl uvěřit ve vyšší existenci někoho nad námi. Jak je to s vírou v našich životech? Je důvěra v lékaře to samé jako důvěra v Boha? Může věřit každý, anebo je víra jenom pro skupinku vyvolených? Já jsem dneska s mými kamarády, piloty závěsných kluzáků, neboli lidově řečeno rogal, vjel na Černou horu, aby jsme si zalítali. A i k tomu našemu sportu potřebujeme víru, protože věříme, že ta naše křídla nás pořádku dopraví na přistávačku. Věříme větru, vzduchu, který nevidíme, ale který cítíme. No a také k tomu našemu sportu potřebujeme naději, že narazíme na nějaké stoupavé proudy, které nás vytáhnou do výšek, jak říkáme, pod základnu. Ale to dneska tedy v žádném případě nehrozí. Takže pojďme na to. Takový první nápad, že bych mohla lítat, že bych chtěla lítat, tak bylo na vysoké škole. A prostě člověk zkoušel v té době spousta věcí, já jsem dělala spousta sportů. A tak jsem se začala sedla k počítači, tam jsem si našla stránky lítání, něco o lítání a tam bylo napsáno první kolonka větroně, druhá kolonka motorový letadla, Cessny, ultralighty, pak tam byl paragliding, motorový paragliding a byly tam i závěsní kluzáky. A já jsem to prostě takhle projížděla a pak je závěsní kluzák, to chci, to je ono, to je prostě ono. A už nic víc nebylo potřeba, jenom se podívat na seznam instruktorů a do toho hora. Někdy život je takový, že se nerozhodujeme, spíš se něco tak nechává vyhnít a tohle je právě, že ty tam stojíš. Musí všechno být v pohodě a v ten okamžik, kdy se rozhodneš, tak prostě jdeš a ty musíš jít a už víš, že není krok zpátky a to je na jednu stranu strašně pěkný, nevím proč, nepřemýšlela jsem nad tím proč, ale strašně se mi líbí tohle, že vlastně už musíš a už a teď už možná, teď už musíš jenom ty tvoje schopnosti a ať se stane cokoliv, ať se ti to prosedne, ať přestane foukat a opravdu už to vypadá, že tak musíš s tím něco udělat, ale ne už jít svát, neudělat krok zpět. Jde možná o to, že už nejde udělat krok zpět, jde už se jenom rozhodnout, co s tím, jak to zlepšit dál, ale už nejde se vrátit zpátky na ten výchozí bod. Takže je to vlastně asi posun dopředu, možná proto se mi to líbí. Takže to je pěkné na tom. Je spousta úrovní víry, buď to je víra, která se říká, ta se plete možná s tím s doufáním v nějakou statistiku a pravděpodobnost toho, že se něco stane a nastane, to je ta víra v to, že když jedeme do práce, že nás v tom autě taky nikdo nesrazí, že? Ale je to opravdu víra, nebo je to spíš zkušenost, takže většinou se to nestane. A takže je spousta možností, jak si tu víru vysvětlovat a já víru při lítání v to, že to dobře dopadne, spíš obecně, když jako teda chodím lítat a slyším občas, že jsou nějaké nehody, tak já mám jako obecně víru, že to není tak časté, abych se toho musela obávat. Jo, že ta víra je spíš v to, že ono to vypadá nebezpečně, ale já věřím, že to zas tak nebezpečný není. Na základě, jestli je to čistě racionální, tak jako jo, vím to i racionálně, statistiky jsou jasný, ale možná, že úplně čistý racionální to není, protože kdybych byla čistý racionalista, tak bych musela vědět, že nehoda dřív či později přijde, ona přijde. Takže, ale v to nevěřím, že jo, nevěřím v nehodu, já věřím, že jako přijde pozdě, věřím v dobrý, věří se takhle v dobrý věci, pozitivní, málo kdo věří v negativní. Takže tak. Pro někoho je víra v Boha něco podobného jako pro mě létání na rogale. Já jsem
spoustu let měl vůči létání na rogale velké předsudky, protože jsem si říkal, je to životu nebezpečný a bude to určitě i cenově nedostupný. A tak nějak jsem to zavrhnul, i když jsem celý život létat chtěl, ale nikdy jsem na to neměl odvahu. A pak jsem se setkal s člověkem, který na rogale létal, a on mi o tom řekl něco víc. A já začal googlit, hledat informace. Zjistil jsem, že létání na závěsných kluzácích není tak nebezpečné, když se dělá rozumně. A rozhodl jsem se udělat krok další po získání informací, a sice, že si udělám pilotní výcvik. Když jsem absolvoval pilotní výcvik, tak už v průběhu pilotního výcviku jsem jednoho dne stál tady na Černé hoře a měl jsem odstartovat nad údolí, pode mnou bylo více jak 400 metrů. Srdce mi bušilo a pak přišly první kroky a odlepil jsem se od země a letěl. Vznášel jsem se jako pták a prožíval úžasné pocity. Bez víry to nejde. A vlastně pokud člověk chce uvěřit v Boha, tak je to úplně stejné. Potřebuje najít informace a potřebuje to zkusit. Nejenom zůstat u těch informací, vyzkoušet si to. Tak pokud vás víra zajímá, podívejte se na www.utopie.cz, přečtěte si díl, jestli může věřit každý, jak to s tou vírou vlastně je, a napište nám, rádi vám odpovíme.